Takže já vás zdravím lidičky, tady je Víko. No a dneska to bude můj první vlog, který bych chtěl natočit, bude to asi z mého krásného dne a budu tak natáčet asi každý den. Bude to můj prostě každodenní den, každodenní live. Jak ten live žiju a taky ty sračky okolo toho, takže snad se máte na co těšit. Momentálně teda jako, nebo při chvíli jsem teda vstal, budu se nasnídat, takže dneska jsou Velikonoce, je teda covid, což je teda špatný, takže jsem chtěl jako si dát pár panáčků někam s někým, ale nevypadá to moc dobře, nevypadá to moc slibně, takže se uvidí ještě, no takže uvidíme, jak to všechno dopadne a já se teďka budu asi oblíkat, obleču se. Vezmu kolo a pojedu, takže pojedu a buď mě chytnou policajti nebo ne, takže to se ještě uvidí. No takže vám jsem jenom jakože takhle lidičky chtěl říct, že začínám jakoby teďka začínám úplně, jsem novej takovej, takže úplně nevím, co budu říkat a tak. Akorát určitě vím, že bych chtěl natáčet vlogy, že bych chtěl natáčet moje každodenní lifey z mého života, co každý den dělám a tak, takže to bude asi takhle. Já nevím, kolik teďka je asi 10:45, takže uvidíme a snad se vám to bude líbit, snad budu nějak jako akční pro vás. Tak uvidíme, jak se vám to bude líbit, jak budete chtít videa, každý si budete chtít vlastně videa, každý den. Takže to mi samozřejmě potom napište do komentářů, že jo, protože bude to asi potřeba. Takže tak. A nabíjení je důležitý, děcka. Takže si dám, let's go. Není z děcina, momentálně sedím na kole a vyrážím teďka si vymrskat něco, hodně ještě palce a to vám ukážu, co jsem teda všechno vymrskal, tak jsem zvědavý teda, co všechno teda vymrskám dneska a snad si policajti nechytnou, no, takže uvidíme. Let's go, děcino, jedeme, vole. Nám rozkuť. Dneska je vždycky, tak já se s tím věděl, ale pomocí si to měli zakázaný, jako zámečníka. Na nic, děcino, takže my teďka volíme už na poslední mrzkut, takzvaně. Je se zvědavý, co dostane, protože já už mám momentálně teďka v sobě 6 panáčků. Ještě půjdu mrzkat. Tak jsem teda zvědavý. Jak se to ještě vyvrbí, jdem s bratrancem právě, takže uvidím ještě. Takže vše 6 panáčků mám teď momentálně v sobě, tak je to taky jakože už mám takovou náladíčku takzvaně a je to celkem sranda. Takže uvidíme, jak to tady teďka ještě půjde. Takže tak no, takže se vám potom když tak ještě ozvu. Ono je, že se vám ozvu, ale potom ještě. Ještě se uvidíme, prostě dobrý. No, takže kdyby náhodou, tak jdu mrzkat, takže děču sánek. Teďka jdeme za jednou nejmenovanou rodinou. Jdeme ještě vymrzkat, takže uvidíme, jak to bude. Co? Proč? Jo. Už jsem teďka vymrzkal poslední rodinu takzvaně, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Dám si ještě panáčka, protože mám teďka momentálně 6 panáčků v sobě, takže jsem zvědavý, kolik to ještě dneska vydržím. Takže pak jdem ještě na pivo. Takže jsem zvědavý, jak to teda všechno bude. Protože dneska nevím, jestli dneska jdu vůbec dobře dom, takže jsem zvědavý celkem. Takže se ještě uvidíme, no a když tak natočím, jak krásně mrzkáme, krásně
krásně mrskám tady paní jednu, ke které chodím každý rok vlastně, tak uvidím, co dostanou vodní tenhle rok, ale dám si panáčka 100%, takže 6 panáčků v sobě, jsem celkem už jako motám se trošičku, ale jsem jakože úplně v čiličku, takže je to krása. Takže jsem zvědavý, jestli nám to jako dneska otevře ještě, ještě už jsme u ní jednou byli, takže uvidíme. No nic, hlásím se vám, že nám nikdo neotevřel klasicky, už po druhé, takže jsem úplně nasraný, že nám nikdo neotevřel. Takže už jsme asi skončili, takže to je celkem na piču, jsem celkem nasraný, vole, jsem šel teďka právě k poslední takové jakože rodince, kterou jsem chtěl ještě jako, jak jeho dneska vymrskat takzvaně, chtěl jsem tam to jako s těma panáka, ale tak nějak to jako neprošlo, takže celkem mi to mrzí, no. A že teďka momentálně si jdu na své panáka ještě se svou babičkou, ale tak a uvidíme, jak to dneska dopadne. Uvidíme, jak dneska dopadnu doma, jak dopadnu večer. Takže jsem zvědavý, jak na tom budu. Takže uvidíme. No, nevím prostě, no. A tak co už. Takže tak, no, takže to celkem bída, ty vole. No takže spánečku sobě je dobrý, ty vole. Nestěžuju si. Už je večer, krásně. Před chvilkou jsem vstal, že tady možná trošku vidět i na mě. Takové hotové celkem zas. Já si sypu teďka jídlo. Krásně sypu nabaštit. A jak sypu nabaštit, tak sypu dělat asi nějaké věci do školy. Po baštění pěkně půjdu. Asi jenom do postele, ty vole. Udělám si takovou pohodku, takzvaně pohodku. A budu si koukat na nějaký seroš třeba, jo? Nebo něco takového. Takže uvidíme. Akorát, no, takže tak prostě. Na to se ještě teda nabiju, když už jsme u toho. No. Takže tak. A nic, děcina, tak já se s váma pro dnešní video loučím. Je to moje první video, tak prosím vás, to berte na vědomí. Bylo by to jakože super. Takže tak. A momentálně stejně už dělám jenom školu. Takže už není nic zábavného pro vás ostatní, takže... Takže tak, no, dnešní den stál za to určitě. Takže budu rád, když mě klidně dejte like, klidně mě dejte i odběr. Nebo i subscribe, takže nechám to na vás, podle toho, jak se vám to bude líbit. Když tak, kdyby jste po mně chtěli něco zlepším, tak mi určitě napište do komentářů. Takže se s váma teda loučím, mějte se krásně. A čusánek zas někdy.